Čus, já tě vítám u tohle videa. Dneska si natočíme POV z mý motorky. Vypíšťalo! Zatím jsem to nevymyslel úplně nejlíp, jo, ale tam jak to vypadá. Jsou tam takový ty pásky. Takže však se omlouvám za to, jak to bude vypadat, ta kvalita, asi to bude nějak drncat. Takže ještě si budu muset koupit lepší držák, abych to měl takhle na bradě, na helmě, to GoPro, protože přesně, že ho natáčím. A já vám ukážu nějaký pojezdy, takže snad na nás nikdo nevyběhne, žádný pejskaři nebo vole nějaký hajniové, jo. A zatím, teď vám ukážu moji motorku, takže zatím čus. Tak jo, tohle je moje motorka. Je to pitbike Kajo 140, je to 4takt. A jakože myslím si, že na to moje poježdění to stačí. Když tak se omlouvám za tu kvalitu, že to nebude moc dobrý, jo, ale že ještě s tím tolik neumím, no, takže zkusíme nějaký výlíčka se teda ještě učím, ale myslím si, že na začátky to není špatný, takže jdu si go prodat na helmu a jdeme jezdit, takže zatím. Tak jo, GoPro mám na helmě, když tak se omlouvám za to, jestli tam budu řvát, anebo jestli nebudu vůbec slyšet, jo, protože jsem to ještě neskoušel. A je to jakoby moje první jízda takhle, takže když tak pardon, no. Yeah, boy. To mám přehulil, jestli zkusíme výlíčko. Jak říkám, výlíčko neumím, takže mě prosím nehejtěte, jo? Ještě se učím, no. Takže buďte hodný, prosím. Ale jako myslím si, že na to mám, ale musím se naučit to tam držet v tom vzduchu. Hlavně to neumím stabilizovat. Mercedes AMG, buď to bylo elektro, to se mi nelíbí. Oh shit, čubiny! Byly tam čubiny, což je dobrá ta, nevím jak se to jmenuje, dobrá věc prostě. To bylo dobrý, ne? Že si vám to líbilo, prosím. Řekněte, že jo. Pane bože, tam jsou lidi. Nebude slyšet celý tohle video, tak se fakt hrozně omlouvám, ale dělám to poprvé, jo, takže je to tak, jak to je, no. Dáme výlíčko, takže se nikdo nezabije. Dělám to na druhý kvalt, jo. Což si myslím, že není špatný, ale zkoušel jsem to i na jedničku. Ale tam nemám rychlost, nepřijde. Já to vezmu tudy takhle. Protože tam není s čuklem. Jasně, že je, vole. Já to tady budu muset, ale čuka! Oh shit, damn! Vypíšťalo. Ne, tak tady je moc. Pardon. Mám to povolit, a to
vyjde 31.4., ale 34. je pálení čarodějnic, takže u nás na vesnici tady se to všechno slaví, vole. Já si to vezmu, já si dám moje kolečko. Ještě nejsem rozježděnej moc, ale to na to nepotřebuji. Třeba nezařadil, tak to má jenom 4 kvalty, jo? Mám tam GoPro, jo, mám dobrý. Jsem myslel, že jsem ztratil GoPro. Má to jenom 4 kvalty, takže jako rád bych tam měl i 5, ale ten tam bohužel není. Tady do té zatáčky nikdy nevidím. A to je jedno. Jako nevím, ale je to dobrý, jako užívám si to, ale mám hrozný strach, to říkám po třetí, mám hrozný strach, strach, že nepůjdu slyšet, takže prostě se za to omlouvám, ale nemůžu za to, jasný. Zkusíme ho, jo? Je to na hovno, to se neumím. Ty kráso. Tady mi to vždycky omylem ustřelí tady na tom. Takže tam budu muset dát 2. Byla 1, ale nevadí. Pohoda. Ale netrefil jsem se mojí motorkářskou botou na řadičku. Takže jsem to docela dojebal. To je hezký tady, co? Já chci zkusit to bělíčko na nějakém asfaltu. Protože přece jenom na asfaltu to jde lepší, jako bělí. Já hrozně chci se podívat, jak to vypadá na té slavnosti, nebo co to je. Protože je tam hrozně moc auta, přijde mi to až moc divný. Takže za chvíli jsem tam. Miluju riskovat. Všichni ví, že risky si zkusím to zkusit, já nechci litovat. Pardon. Ale prostě čas od času si člověk musí ulevit. A já si ulevím zpívání. Takže tak. Ale tady se mi to zdá nějaký divný. Já tady tam je mega moc lidí, aby na mě nezavolali ty policajty. Pane bože, tam je někdo na koloběžce. To jsou ženský. Oh shit, dodávka, ale jsem to není nakouřil. Tam jsou ženský, ty blbečku. Je, ty šašku, tam jsou ženský. Já chci vidět ženský.
Já jsem introvert. A tam jsou ženci. Tamhle jsou ženský. Tady tak. Co je? Hey baby. Počkej. Čoušej do prd. Family friendly. No to si děláš prd. Oh damn girls. Ah. Ahoj baby. Baby pojď mi. Damn. Tak to je docela crazy. Je to crazy prostě. To... Já jdu na můj practice spot, kde jsem natáčel jakoby intro, co ta motorka má zač. Takže je to přesně tam nahoře. Takže tam teď pojedeme a tam si chci zkusit pár výlíček, jestli vám nebude vadit. No. Teď mám třetí kol, tak já to zkusím na zadní. Víte, já to prostě nezvednu. Já jsem prostě, buď jsem moc slabý, nebo ta motorka je moc slabá. Slaná. Já se takhle za chvilku stejně vysekám, takže to je jedno. Ale tady to zkusím do toho kopečka. Tady je to dobrý zkusit výlíčka do kopce, takže to zkusíme. To bylo dobrý, ne? Co? To nebylo to špatný. To bylo na hovno. Ty píšťalo, co je? Pardon, jestli jste mě slyšeli nebo ne, já stejně nevím, protože jsem prostě začátečník. To je nějaký začátečník asi. Tak. Tady jsem včera potkal toho na té čtyřkolce. To bylo dobrý, ne? Ty vole! Já to chci zkusit na tu jedničku v tom tunelu. Protože mi přijde, že na jedničku to kope víc, protože chápeme, jestli je to první kvalt, no, takže... Hop. Tak. Víte, já jsem prostě k hovnu, já to nechápu, jak to mám dělat. Když tak mi to prostě napište do komentářů. Jestli s tím máte nějaké zkušenosti někdo. To bylo dobrý, ty kráso! Pardon. Ještě jednu věc umím. Čekejte, doufám, že se na rozjebu. Jako to, nevím co, a to je jedno. Počkej. Tak to bylo všechno. Já bych to radši dělal na trávě, no, ale nevadí. No já jsem prostě k hovnu. Jo, a taky jsem viděl, že to někdo zvedá přes spojku, že neudělá. Zvedne ho to, čumě. Víš to, ale mně přijde přes tu spojku to dělat jakoby takový... Ne, že bych ji ubližoval, ale prostě, že... Nevím, já už jsem trošku zvyklý, no, tak jako jsem zvyklý trošku to zvedat přes ten plyn, že jo. Chápeš? Vím, že já to tam prostě neudržím, protože se bojím. Hlavně, já si zkusím dát, když budu na tom zadním kole, zadní brzdu. Ale jo, ty to jako brzdila. Jako, nebyla špatná. Tak spadám ještě jednou a pojedeme teďkon, pojedeme. Už vím, kam pojedeme. Ještě tam zpátky a jedu, jo, nebojte se. To na hovno, vole. Prostě to neumím, přiznávám, to jsem prostě... To je špatný. A cáko. Tak.
bylo nejdýl, co jsem dal, kámo. Až už jsem si myslel, že přepadávám. A ono, jsem na tom zadní prý nemáš žádný, jakože... Víš, jak dělají ty Afroameričani na TikToku a tajsto, že tam máš prdělat jako... Víš, jako smooth, víš, jako prostě vednou to a... Aha, jasný, no. Mi to teď nepůjde, že jo? Protože jsem začátečník. Kamery, dobře, že to nevidí policajti, co tady dělám teďko. Ale to je jedno. Já to zkusím tady na rovince. Víš, jakože já tam jakoby tajto, pomaličku a ne jako... Víš to myslím? Víš, určitě víš. Já jsem prostě retardovaný, já to neumím. Já vím, kam pojedu. Vím to úplně přesně. Když nejede, to je kůž. Uciknou. Hi baby. To mám hodně bitches dneska tady mám. To je nějaká bitches tady to blondýnečka. To mám rád, to se mi líbí. Kolem ní vemu znova, jo, až to celý projedu, tak udělám tak to, hej, jo, to bude dobrý, to zabere. Musíme rychle dokud tam je, už to otáčet nebudu samozřejmě. Tady dáme blinker. A zpátky. A zase zpátky. Trošku autismus, Uši. Dobrý. Brýček. Já jsem hovno a neumím ani to, ty vole. Já už nevím. To je prostě... Neumím na to. Nemám to ani co držet v ruce. Dáme výlíčko. To už nemělo výkon a já se tam bojím zařadit hlavně. Že nebudu někde policajti. To je nebezpečí to hlavní silnice právě. Já teď to dám, teď to bude příjemný úplně, hele. Já to zkusím na trošku pomalejš ještě. Já jdu tak a já jdu takhle, vole debil, já musím jít rovně. Bro, go straight, bro. Go straight, not to right, but straight, bro, you know what I mean, like. Okay. A zase dělám, já musím dělat, víš, jako hladit kočičku, jakoby, jo? Já jsem vyjebanej prostě, já to zkusím na trojku, nebo já nevím. No ani to nezvedu na trojku, vole. Tak znova. Kámo, jsem neschopnej. Ne, já jsem chovný člověk. Takže na dvojku a jedem zase. Hop! Jemu na to.
vás, omlouvám se. Já respektuju policajty. Mě viděl, jak jdu na zadním, pane bože. To ještě nikdo taky neviděl na public session. My jsme totiž v GTAčku, tohle je vlastně vyrobený jenom AI, jo, kdybyste nevěděli. Já jdu za tou čvandou, ale. Takže já pojedu tudy. Co čumíš? Pane bože, je tady někdo vyjede, sleduj. Ne, dobrý. Jsem měl asi vize jenom. A ona by měla být tam na tom hřišti a já tam od toho oranžového baráku odbočím doprava. Aby to nevypadalo, že jedu za ní a nemám pichlou gumu. Nemám, dobrý. Je to chill, ale tam je ta blondýnka. Je dobrá. Tak já se jí bojím jenom vlastně. Ona nekouká, koukej, baby. Jo, chceš, abych já mě ukážu, jak bude koukat. Sedu. Ale koukla se, já vím, že jo, a koukala na mě a já nic nevidím. Ty vole, asi fakt můžu zkontrolovat, jestli nemám pichlou gumu, že mi to přijde až moc divný. Má to zkontrolu radši teďko. Já tomu nevěřím. Ukáž? Někoho je měkká, ale nepíchl jsem, už ji mám někoho docela dlouho. A to je hlavní. Takže je to dobrý. Ale baby, ne tady máme. To byla moc otáčky, tak já to tady vezmu do terénu, protože to je jenom bike, jo. Já to kolem ní ohulím, ne? Dále bych moc zajáš, takže budeme hezky slow down. Surprise, mother, father, oh shit, fuj, tak hnusná, ty jsi suka hledá, pojď! To mě na bličí si, jo, máš tu čas, pojď! Ale, pojď! Ta byla, co? Samozřejmě, myslím ten kostým, jinak když ho sundá, tak je ještě hnusnější. Ale to už je jakoby jenom taková třešnička na dortu, jakoby. A já nejprve tak pojedu tam a potom tam, jo? Protože nevím, kudy mám jet, kam tady to je hrozně malý. Já jsem chtěl tady tudy, tak kam jet, vole. A víš co? Máme burnout, jestli to umím furt ještě. Já to neumím. Umím, počkej, musím se snažit jenom. Jo! To bylo! Já doufám, že mi GoPro natáčí, protože to bylo moc pěkné. To se mi opravdu moc líbilo. A mě to dělat dalo do maličku nějak, auty. Asi dobrý. Tam zase někdo je, já nevím už co mám dělat. Tady furt někdo chodí s pejskem. Pejsek. Já nevím prostě kam chodit. Ušej. Ty pičo, tak to je dobrá řešba. Pardon. Jo, tak snad prý dobrý, no, ale nevypadalo moc strašně, no. Já radši pojedu pomaličku, protože na těch pejsách vůbec se docela jako bojím a podle mě běží klidně stejnou rychlostí než já. Než já jedu na motorce. Jo, takže tomuhle já mám respekt. A já přestrám bílíčko. Nedám, protože jsem hovnu. Bonita.
asi na místo, pojedu na místo začátku, tam se s váma asi rozloučím, protože já už fakt nemám kam jet a tam si budu prostě trénovat chvílička, aby to potom na videích ukázal, jaký jsem frér, že jo, a obecně tady ve vesnici prostě si říknou, on je frér, jo, takže uvidíme se na místě začátku. Tak já vám to ukážu už tady. Já tam dojedu sama, že jo, protože proč bych vás přece nedoprovodil, že jo. Tady jdu po třetí dneska, ale to je úplně jedno. Nahoru si váma dám výlíčka a já se s váma rozloučím. Protože fakt už nevím, kam bych chtěl, no. A hlavně já se hrozně bojím, že to fakt jako nepůjde slyšet. Ale doufám, že jo, když tak se omlouvám za to, že tady řvu jak debil, no. Bohužel. Hej, tam byl taky dobrý, kámo. Teď jako si mi to půjde, ne? Hele, sleduj. Pane bože. No nic. Tak jo. Bliať. Tak jo. Já doufám, že se vám video líbilo. Moje první projížďka takhle na POV mýma očima. Takhle pojmenuji dnešní video. Natáčí. Vůbec nevím, jak vypadám, ale mi to úplně jedno. Ale děkuji, že jste dokoukali až sem. A pokud byste chtěli víc těchto dirt bike videí, jak jezdím na motorce, tak tady dejte 10 lajků, protože to je raketa 10 lajků. Ale pro mě to je 10 lajků je hodně, protože jsem malý tvůrce, ani to ne, jsem začátečník. Dejte 10 lajků a když tak mi napište do komentářů, jestli byste chtěli víc takovýchhle videí a děkuju vám a mějte se krásně, čus!